Dobrý den. Počkej, vole, představ se, pičo. Já jsem Nejmenovaný mafián, to je můj brat a já jsem El Macho. Donex. El Macho. Jo. Donex. Jsem... Ne. Zmrt. Co? My jsme tady v nějakém hotelu. Nevím, jak se jmenuje. Já mě doplňu. To je dobrý, kámo. Jsem všichni na to. Čekaj, že... Zákaz kouření v hotelu, pokuta 5000. Počkej, my točíme vlog a recenzi, more. Co to? Počkej. 1950, to je kde? Asi v Klatovech. Ty lidi, máte pistolky. To je myslím nejlepší město, kámo. Jo, a teďka vám ukážu, jaký tady máme na pistolky. Co? Já vím, nix. Je to tady zcela zamčený všechno. Protože teďka tady je Louis Vuitton. Tady jsme znova a mám tady mají novou nervku Reflex XT. Jo.